dáš necukaj mu. No já ho nebudu teda držet. Necukaj. Mu cukaj. Hoši, nemlaďte do toho klopka. Já vás podržím. Tam točí zase nás. To jako televizor točí, prosím. Tam točí. Sunko ne, ty děvčata on točí. A i proti světle můžeš tak točit? Jasné. Já sváně. To je Semko je život. Dokud vám nevlezu do záběru.